co je? Oblečte se, půjdete s náma. Proč? Protože jste zatčenej. Dělejte. Za co? Neptejte se, oblíka jdeme. Ale já ti nikam nepustím. Postarej se o koně, než se vrátím. My jsme žádný seno neukradli. Normálně jsme si ho půjčili s tím, že ho co nejdřív vrátíme. My víme, jak to bylo. Od vás potřebujeme vědět, kdo to celé vymyslel. To nikdo nevymyslel, to bylo normálně dohodnutý. Nechte toho, člověče. Radši mluvte pravdu. Asi zbytečně nepřitěžujete. My opravdu víme, jak to bylo. Maďara se totiž přiznal, že to celé vymyslel on. To vám nemohl říct. Protože jsem to všechno vymyslel já. Maďara do poslední chvíle o ničem nevěděl, ani u toho nebyl. Ale řídil to. Pro vás je to přitěžující okolnost, že ho kryjete. Šéfové u takovéhle akcí nikdy nejsou. Takže neblbněte a přiznejte to. Můžete jít domů. Nemůžu tvrdit něco, co není pravda. Ještě rád nám to potvrdíte. Služba! Staňte, ne? Přece si za něho nepůjdete sednout, člověče. Na 5 let. Nehrajte si na hrdinu, Maďara za to nestojí. Přece si neskazíte život. Už jsem tu 5. den a pořád mě nevolají. Přitom mi ten vyšetřovatel řekl, že si mám všechno rozmyslet a hned jim to říct. Tak se hlásím k výslechu. Helejte se, tohle není moje věc. Když si vás zavolají, tak si vás zavolají. Taky to může být až za 14 dní. Ještě něco? Já jsem doktor Večeřa, pane Bařino. Já jsem váš advokát. Prosím, posaďte se. Dobrý den. Zařídila to paní Maďarová a váš přítel, doktor Mašek. Kerli, já se to splázním, pane doktore. Už jsem tu týden a pořád nic. 6 dní. A nemusíte šeptat, mluvte normálně. Nemohl byste zařídit, abych šel k výslechu? No, s tím já bohužel nic neudělám, to je jejich věc. Většinou nevolají vyšetřovance k výslechu proto, aby tak trošku uzráli. Jestli mi rozumíte. Ale to přece není můj případ. Já jim chci říct všechno. Nemůžete jim to vyřídit. Mě jde hlavně o to, aby pustili Tondu. Vždyť ten přitom ani nebyl. Všechno jsem to vymyslel. Všechno bylo normálně domluvený přes ty bookmakery. Vždyť já ani nevím, že jsem se něčeho dopustil. Natož Tonda. No a pokud vím, tak pan Maďara je obviněn jako iniciátor trestného činu. Čili jako ten, který to všechno vymyslel. Ale to je všechno naprostá blbost! No, pokud jde o přiznání, tak se ten výslech zařídit dá. Ale musím vás upozornit, že se jedná o paragraf 132 trestního zákona, čili o rozkrádání národního majetku. A to podle odstavce 2, možná i 3. A za přečin tohoto druhu a v takovém rozsahu vás mohou odsoudit i na několik let. Tak si to přiznání radši ještě rozmyslete. Ještě něco? Kdy zase přijdete? Co pak jsem je všechny mohl uhlídat? A ty stovky tun materiálu? Já jsem neukradl ani šroubeček, ani prtínko, ani čtvereční centimetr překližky, ani dekabátu. A pojď si šít rozprávat. Všichni vypomínají, že ale já... Bařina! Bařina Vojtěch! Nechtěli jsme mít s ním ani společného, ale oni mě vsadili na vehementa, že vydělali balík peněz. A protože vědí, že nám na statku chybí, že máme málo krmiva pro koně, tak nám nabízeli nějaký peníze, aby jsme si to krmivo mohli koupit. Když říkáte mi,
To byl další. Další byl Imre Dobajk, který se stará o Tibera. Ale ten si ničeho jiného nevšimá, ten se opravdu stará jenom o Tibera. O Behementa jenom někdy. A Antonín Maďara? Ten teda určitě ne. Jen jednou byl u toho, když přišli ty bookmakeri a když začali být trochu zvědaví, vyhodili je. Řekl jsem těm bookmakerům, aby nám místo těch peněz sehnali nějaký seno a oni, že prý se pokusí. No a pak sehnali ten nákladňák a zavezli nás do toho skladu. Nechcejte blbosti, člověče. Maďara to celý domluvil a vy jste jenom dělali, co vám poručil. Proč na vás Maďara čekal v noci na statku? Mě nechtěli, aby čekal. Jen jsem mu volal, že jsme sehnali nějaký krmení a kdy budou výjíždět. On si nejspíš myslel, že toho budou mít plný kecky. Tak jim šel jen pomoc. Klidně se zeptejte toho bookmakera, určitě vám to potvrdí. Služba! Jděte. Ještě děláte? Máme tady koně. A kde je Eva? Koně už jsou několik dní pryč. Nevím, co by tady dělala. Smile! To je skvělý. Kde jsou? Co kde jsou? Kde je Tonda? Pustili vás, ne? On tady není? Řekl jsem jim, že jsem to vymyslel a zorganizoval já. A že šéf o ničem nevěděl. Všechno to se mnou sepsali a pustili mě. Tak proč sakra nepustili i jeho? Protože se jim moc a moc hodí. A ty ne, Smiley. Nechtěli po tobě, aby si něco podepsal. Třeba, že o tom vyšetřování nebudeš s někým mluvit. Snad si nemyslíš? A nemyslím, jenom se ptám. Neříkali, že nám vrátí koně, když na tom do něco řekneš. No, určitě věděli, že bys za koně dal i duši. Neblázni, prostě se jim nehodil, tak se ho zbavili. A my dva si spolu taky musíme promluvit. A líbit se ti to nebude. Všichni jste věděli, že se nesmí do ničeho namočit. Tak proč jste ho nechali čekat na ten nákladňák? Jako bys ho neznala, co pak si nechá do něčeho mluvit? To vím taky. Neměli jste ho nechat. Martin má teď doma zajímavý čtení. Brabenec mu půjčil tu složku, co si na něj vedla STB, když byl ještě ministrem. Představte si, že měl odposlechy v autě. No doufám, že ten odposlech nemáme i u nás doma, když tam jeden čas bydlel. Ne, buď klidná, už nebyl ministr. A všechno, co řekl, to hned hlásila nějaká cizí stanice. Měla by si vzít nějaký koláčky, bylo by do špitálu. To víš, že jo. No, ať se mu potěší aspoň oči. Pro něj to musí být kordesný. Připomýšlení, že už si nikdy nedá vepřovou. Ahoj. Dobrý den. Vítejte, pane doktore. Máme trošku zpoždění, ale oběd je už hotov. Koukám, že jsem přijel nevhod. No, to vůbec ne. To se akorát naše velká rodina připravuje tady na jeho svatbu. Blahopřeju.
děláš? Zbudíš Zuzaňku? Ty jsi se zbláznil? Takhle brzo v 7 nebo v kolik? Je 10:30 a udělat si to musí. Žádný dvě mluvy se nepřijme. To platí pro všechny. I pro ženicha a nevěstu. Smiley, ženich jsi byl včera. Řekl jsem pro všechny. Aj, prdát. Aj. Taky bylo smutný, kdyby jsme toho nenazbírali nejvíc, kdyby, když nás je taky nejvíc, ne? No. Určitě jo, ty pělíre. Děkuji ti, paní, že jsi mi dohodila to místo servírky. Adem? Můj vlastní muž mě odmítá zaměstnat jako dojičku. To není žádná pravda. Dojičku klidně můžeš dělat. Která ti nebudu dávat plán. No, tak si to. Nemůžu zaměstnat, nemůžu tě vzít do stavu prostě. To jsem si to svatební cestu představovala jinak. No, tak vás se jen tak někomu nepodaří. Ale nech toho rejpání, nebo se ti na to vyflajznem. Hejte, zajímalo by mě, jestli za ty semínka dostaneme aspoň stejný peníze, co jsme dali za plachty a nůžky. To doufám. Teď neboštík Ben O'Clible říkal, že za kilo těhle těch semínek na anglický trávníky se platí od $150. Tak si to přepočtěte. Z tohohle teda nezbohatne. To teda ne. Se prodávat nebude. Maximálně tak pikík nebo dva. To zpátky zase je, no až potom to mohlo být ty na prvej. Už hodinu neordinuji, je mi líto. Ahoj. Ahoj. Co je? Jdeme se ti omluvit. Omluvit? Mysleli jsme, že... No já ne, já mu věřil. Pořád nevím, o čem mluvíte. Mysleli jsme si, že o nás podává hlášení estébákům. Takže odpusť. Víte, co mi to připomíná? Je to jako když vám ve vlaku hampne na nohu 100-kilový chlap a potom řekne pardon, já nechtěl. A když to nejsem já, tak kdo? Eda. Eda. Ivanku to hrozně sebralo, furt brečí. Šéfe, šéfe, oni mi z těch kuchle odepsali. Napsal jsem jim, jestli bych nemohl jezdit vehementa. Oni mi odepsali, abych přijel, že se mě vyzkoušej. Šéf. Nezlobte se, kluci, ale já frknu. Nějak mi není dobře. Ahoj, pánové. Ahoj. Tohle to šéf. Ahoj. Myslel jsem, že mě vehement ani nepozná, ale on se mohl zbláznit radostí. A představte si, že oni ho ani nechtěli jezdit. Že prej je pomalej a zlej. No ale když jsme jim ukázali, jak umí být rychlej, mohli jim vypadnout oči. Nabídli mě ježdění a taky bydlení. Až je Evička porodí, tak může přijet za mnou. No, to je prvná. Tak že jo. Mějte se, ahoj. No. Co se mu stalo?